Půjdu jenom prostě. Tady ti to nechám doschnout, ale bojím se, že ti ulítne, no. Ale tady ujde Marko, tady to nedělej. Teď to tady někde přivaž nebo přehodím. Já budu se malinko upojet za nima, aby chlapy mohli točit. Ale to už je, už to někdo ulítne. Za 90 korun z piku prostě. Jedno o tom, o čem mluvila Hanka. To je dobrý. Ale když se budeme držet u toho břehu, tak to bude lepší. Já jsem ti chtěl trošku být domů zámku, aby si mohl brát, ale je fakt, že to je asi špatně. No. Zámek nabereme. Takže teďka, jenom za záď a budu brát z levý strany. Ten zámek teďka naberu hezky. Martí, chceš podvědlovat? Ale teď jsem se sedla minulou. Nechceš. Piju pivo. Říkej mi, že vede hat! Ne. Nevidím HV, takže hat je vůbec. Ani si netroufám zeptat do hada vede, tyma. Potom už se už 14 těma. To skoro to vždycky okamžitě smizíme. Já mám dva letnou firmu. Prostě takhle, je to moje druhá práce. Většího. Ale a třeba dětský, tak to je na hraní. Vašímu, proč? Tamara se koupila, budu tě stát nic, proč? Vůbec. Tak když někde jsme, jestli to má význam, jako si víš udělat fotky třeba z tohoto dětského, jestli by to bylo v koupil jsem mu, si myslím, slušnou kameru. Jsme doma měsíc z Itálie, z dovolení. Nic se neděje. Vůbec nemá nic. Je mi líto. Musí člověk mít trošku k tomu jako... Ne, jenom otázka, jestli nějaký ten dětský udělá jakoby taky nějakou... Co to udělá samozřejmě? Ale víš co, to není prděl, asi se na tím přišel učit čítat. To je vůbec základ všeho, že jo? Co jené mít dron s destabilizací GPS-u. Pak je to jednoduché. No to prostě vysí ve vzduchu, jak fouká, tak je hodně dorovnává, on pořád drží souřadnici jako život. Když ho chytnu a jako stáhnu ho pryč, tak se seká a rve se zpátky. Kdyby si chtěl blíž dál, říkej si jo, je to na tobě.
Nemám s tím problém.